sprawę. Taki sam przyniósł odpustek. Co ja robię dalej? Mam tą kamę się na rozpinaku. Ciao, pani! Ciao! Może posunąć od musi się. Nie tam chcę do was zasy? No za to mówię. No cicho. Jestem za do Francji. Słuchaj, ile kiedyś go widzę, kopę. Nie, takie widzę skutecznie broni. Ale tak to będzie. Nie, tam też tak myślę. No to ci nie albo nie musisz sobie strzelać. Nie musisz tak ryskować. Co ty da? Pożarni lis, skwieliscych, a silny zażytek wam przeje Mountfield, sponsor pożaru. Skrotka ad kreditn kartą. Rejte hrafni roli. Hezkou zábavu přeje klapka ad kreditn karta od Feska. Elektrárně Fukushima začaly s odčerpáváním vysoce radioaktivní vody. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova dnes s Markétou Fialovou a Karlem Koříškem. Přejeme vám příjemný a dobrý večer. Máme pro vás televizní noviny. Vítáme vás, dobrý večer. Nedbalost, právě ta podle nejnovějších statistik hasičů stojí za každým pátým požárem v Česku nejvíce v domácnostech. Neřekli byste, od čeho všeho může u vás doma začít hořet? A nejde jen o nedopálky cigaret, když ty způsobily požáry, na kterých u nás zahynulo za posledních 5 let 149 lidí. Oheň ale mohou mít na svědomí i takové banality jako prach za lednicí nebo kabely pečlivě schované pod kovercem. Cigareta. Pro řadu lidí požitek, bez kterého nedokážou být, ale v očích hasičů. Mm-hmm.